Ahoj, zdravím, tady Natila a vítám vás u nového Co by kdyby? Jdeme na to! Co by kdyby? Natile zmizel odraz. Co by kdyby? Pití kávy prodlužovalo život. Tak a teď to vypiješ celý až do dna. Co by kdyby mi jen tak někdo přede dveřmi nechal dítě? Co by kdyby Natila zapomněla, že je zima? Co by kdybychom museli platit za vzduch? Tak neutrácej ale zase tolik. Co by kdyby spadly pojistky? Já na to takhle nevidím. Co by kdyby nám sněžilo doma a venku bychom se dívali na pohádky? Co by kdyby Natila žila ve světě Harryho Pottera? Co by kdyby Natila pila alkohol? Já a alkohol? No, to by se muselo stát opravdu jedině v co by kdyby situaci. Ne? Co na to? Co by kdyby Špek chuchtil s Natilou? Co by kdyby se Natila objevila v roce 2050? Auta furt nelítají. Co by kdyby se Natila na Vánoce prohodila roli s kaprem? Co by kdyby se lidi vyvinuli z T-rexe? Co by kdyby Natila byla alergická na vodu? Co by kdybychom pokaždé, co se dotkneme propisek, spadli? Ale ne... Co už? Co by kdyby Natilu zasáhla sněhová koule? Co by kdyby Natila dělala taky něco jiného, než spala a byla uravená? To není vůbec pravda. Viděli jste, kolik jsem to... To byl ale divný sen. To zní, jak kdyby jsem si prdla, jako co jo, no. To je geniální. Tak, a teď to celý vypiješ úplně do dna. Ne, ne, ne. Já mám mlíčko. Ale to ne, to taky nem. Já u nás se koupla. To nejde o, pojďme udělat fakt jako, že na mě hodí takovouhle kouli. Pojď, pojď. Tak pojď, tak já jdu. Ne. Cože? Špek.
What the fuck? Ty jsi psychopat? Já nevím jak! Jak to mám udělat? Zrovna auto. To je hrozný, ne? Ach jo. Jedna akce.